Příjemný, krásný dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, ať náš živý stream, YouTube anebo kanál Odyssey. Na všech platformách vás vítáme a přejeme krásný večer. Jednou nám střelí čip pod kůži stejně jako našemu psovi. Před několika lety se to zdálo jako divoká konspirace, ale v tomto pořadu se přesvědčíme, že se čipování lidí blíží realitě více, než si myslíme. Budeme si povídat o čipování pod kůži, bude to dvoudílný speciál, máte se opravdu na co těšit. Čip je součástí širší palety možností a způsobů, jak využít moderní technologie k vylepšení lidských schopností. Souhrnně se to nazývá transhumanismus. To jistě všichni známe, příznivci tohoto proudu transhumanismu si nechávají implantovat různé podkožní čipy a magnetické karty. Čip otvírá dveře, spouští počítač, otvírá auto, může nahradit platební kartu a může u nás také uchovávat veškeré informace. Skončíme jednou jako kyborgové, podobně našim psům s povinností být očipovaní, neustále sledování a třeba i s pozměněnými schopnostmi. Existují technologie na změnu nálady osoby, na dálku. Existují dokonce technologie na změnu našeho chování. Na všechno existují Google patenty. Už jsme to v našem vysílání probírali s Rudolfem Vávrou, včetně doložení odkazových zdrojovaných materiálů na takové technologie. To si vážně nevymýšlím, aby mě nikdo nepodsouval, že zabíhám do konspirativní roviny, vůbec ne. Na veškeré takové technologie ovládání na dálku a změnu nálad nebo našeho chování existují a jsou na ně veřejné patenty. Transhumanismus vlastně říká to, že člověk se bude časem s technologiemi tak zbližovat a srůstat, že ty technologie postupně začnou fyzicky ovlivňovat naší existenci, naše fyzické tělo. Jak jsme si všimli, čipování se dostává do společenského diskurzu, vedou se o něm zasvěcené debaty, vytvářejí se ve společnosti skupiny, které jsou buď ostře proti, anebo jiné zase velebí technický pokrok a vynášejí čipování do nebes. Mnohým jen při samotné úvaze vstávají vlasy na hlavě, leckomu může taková technologie připomínat děsivou manipulaci s lidmi pomocí implantátů ve filmu Total Recall. Mnozí v tom vidí totální šmírování velkého bratra vždy a všude. Zatímco sledovací mobil s e-rouškou si nemusíte vzít, anebo si do něj šmírovací aplikaci jednoduše nenainstalovat, tak čip budete muset mít stále sebou. Ten si už vyndat nebudete moc. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.